Musíš jít spinkat. Už ní bolí ruce. Už toho bylo dost. Jsi spát. Jsi spát trochu. Co tady vyvážíš? Paliku. Mám se ti na ty žoutky podívat. To super. No, nebuď tak. Není normální. Ty čučo. Kájo. Mama je normální člověk tohle. To nepozná, že je to být tohle. Sorry, ale tohle fakt není normální. Dítě. Já vím, že to má, jak se tady ty koukle do hlavy, víš? To je trochu na hlavu. Vynadej pořádně. Co to je? Ježišmarja, to je! Prosím tě. Ježišmarja. Co to bylo? To ty, nebo Kájo? Opa. Tak teď tohle se nedá udržet. Nejde to nahoře? Stávka, jo. Karle. A ti dej to trochu na hlavu. Stávka. Má.